Dobrý den. Já bych vám chtěl ukázat jednoduchost ovládání fotoaparátu u telefonu HTC Desire X. Do režimu focení se dostaneme jednoduše i ze zamčené obrazovky, a to přetažením ikony fotoaparátu do odemykacího kroužku. Teď už stačí pouze kliknout na objekt, který chceme zaostřit, a můžeme pořídit fotografii. Tento telefon umožňuje i souběžné nahrávání videa a pořizování snímků. Teď běží nahrávání a můžeme fotografovat. Vyfocené obrázky se zobrazují v levé části obrazovky.